Motocyklu s uvolněným výfukem si autohlídka městské policie všimla v rámci své běžné hlídkové činnosti na křižovatce ulic Roztocká a Podbabská v Praze 6. Po několika metrech padající výfuk ohrozil nejen bezpečnost silničního provozu, ale i hlídku a řidiče samotného, který musel prudce zabrzdit a manévrovat. Strážníci se proto rozhodli řidiče zastavit. Řidič jim nejprve naznačil gestem ruky, že zastaví za rohem, ale po projetí křižovatkou rapidně zvýšil rychlost a začal ujíždět z centra směr Suchdol. Několikrát porušil dopravní značení, zákaz předjíždění, kličkoval mezi vozy a ujížděl vysokou rychlostí. Na křižovatce ulic Kamická a Internacionální odbočil náhle doleva, vjel na trávník, kde nezvládl řízení a spadl z motocyklu. Hlídka zastavila a jeden ze strážníků vyběhl za řidičem. Ten se snažil motocykl zvednout a nasednout, proto ho strážník pomocí hmatu a chvatu stáhl k zemi. Protože stále kladl aktivní odpor, byla mu nasazena pouta. Své jednání vysvětlil 32-letý řidič strážníkům tím, že nemá řidičské oprávnění pro příslušnou skupinu motocyklu. Věc byla předána k dalšímu šetření státní policii. Přijde v padrání není a bylo nějaké zranění. Pán říká, že je v pořádku, lékařské ošetření nevyžaduje. Rozumím, do nocovánky, chvaty, hmaty a pouta, nebo jenom pouta? Chvaty, hmaty a pouta. Já jsem se nebránil. A nějaká jiná škoda? Nemá žádnou škodu. Prosím tě, on tady přes chodník najel na trávník, kde ztratil rovnováhu a je tady na, na pár kousíčkách vydřená tráva jakoby do hlíny, takže vysloveně na cizím majetku bych předpokládal, že asi ne, což nechám hlavně na posouzení policií a na motorce, která mu spadla, tak tam je. Jo, rozumím.